Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Raz, dva. Ne, ale teď asi změnil směr cesty. Bude určitě nějaká rodina. Zkus, jestli nenajdeš nějakou další. Žába. Žába. T-Rex. To jsou všechny dobrý věci. A teď nějaký. A je tam i Predator X. Ale jsou tam nějaký vody. Hlavička je dobrý, ne? Jo, pana hlavička. Krásné bronzové pozici se umístila čarodějnice se startovním číslem 4. Na druhém místě tudíž stříbrnou medaili získává čarodějnice se startovním číslem 10. Absolutní vítězkou a tudíž držitelkou zlaté medaile se stává čarodějnice se startovním číslem 2. Dnes jsme se tu sešli, abychom oslavili svátek práce, svátek dělníků 1. máj. Hurá! Ahoj! Ahoj! Es ist genau ein Jahr, als wir standen hier. Und es sind genau 10 Tage her, als ich mit anderen Genossen am Wenzelsplatz in Prag protestiert habe. Je to přesně 1 rok, co jsme stál tady. A je to přesně 10 dnů, co jsem byl spolu s ostatními soudruhy protestovat v Praze na Václavské náměstí. Aus Finanzkrise in Ost in Europa. Krize se v Evropě stala sociální krize. Aby státy zachránili banky, drasticky se zadlužili. Teď je na ně vyvíjen tlak, který se přenáší dále na občany. Gegenwärtig wird die Krise dazu herangezogen, soziale Sicherungssysteme auszuhöhlen, Tarifverhandlungen und andere gekämpft haben. Wir sollen markieren, gemeinsam in ganz Europa fordern. Gerechte Löhne, soziale Sicherheit, Arbeit,
Nyní je krize zneužívána k tomu, aby byly okleštěny systémy sociálního zabezpečení, aby byla oslabená vyjednávání o tarifních platech a další práva pracujících, za která bojovaly celé generace dělníků. Některé věci bychom měli požadovat společně napříč Evropou. Spravedlivé platy, sociální jistoty a práci pro mladé. Ja, und das alles kommt an euch, obwohl Tschechien Euro noch nicht eingeführt hat. Und das alles gefallen. A to vše dopadne i na vás, když Česko vyšle euro. Podívejte se na vaši vládu, co tam sedí za lidi, jak zavádí zvyšování DPH na potraviny, stále vyšší spoluúčast na zdravotním vyšetření, zmrazení důchodů a snižování mezd. A to je teprve začátek. Nenechte si to líbit. Požadujte nové volby a vyšli za generální stav chráněnou lidovými milicemi. Změnu ústavy, kde bude znovu ukotvená vůči mnoho KSČM. Za lepší orgasmus! Slava! Slava! Kláďovi. Hele, možná si to uvidíme tady na břehu. Ahoj! O, jede. No.